Vítám vás a co nejsrdečněji zdravím u dalšího Eurotrack Simulatoru 2 tutoriálu. A dneska tady mám promoc 263 mini addon combo map, tedy combo zaměřené jenom na mini addony. A když se podíváte na mapu, tak mám tady Norsko, malý addonek, pak Finnmark, Litvu, Estonsko, Bulharsko, mám tady Korfu, mám tady i Mitterrand, expanzi 1-3, Švédské ostrovy, verzi 1-1, Paris Rebuilding, verzi 1.3. Mám tady Afromap a ještě přidruženou tady mapu Indonésie. Mám tady samozřejmě i Střední východ pro modu. Mám tu i Rudé moře, Red Map, velice dobrý addonek. A také rozšíření do Žitomiru, tady addon Ukrajina, expanze. No, půjdeme se podívat do správce modifikací. Otevřeme si ho. Tak, když to vemu od těch map, tak je to tady Afromap, PJ Indo, Asset Model 1, Dev a Map, vždycky definice nahoře, Afromap spojení s PJ Indo, pak mám tady ještě, je tu i Java, která je úplně mimo mapu, daleko, ale vy si tam také můžete dát, je to JER mapa model, model 2, model 1 map. Pak mám tady Korfu, řecký ostrov od Teramapse, je to model, dev a map a Korfu pro mod fix na verzi 2.63. Najdete to vše na stránkách Teramap mod. Stránky, který spravuje Teramaps Team. Je to. Pak mám tady Promot, klasika, prostě Asset Package, Model Package 3, 2, 1, Media Package, Map Package, Definice Package, Střední východ addon, Asset Package, Střední východ, Middle East addon, Dev a Map, definice vždy nahoře, mám tu Rudé moře, Red Sea, taktéž od Teramapse, stáhnete na jeho stránkách. A mám tu Red Sea Dev a Map, vždy definice nahoře, Asset, definice a ještě Red Sea Middle East Fix. Vše pro verzi fungující na verzi 1.46, poměrně stařičký. Mediterán, expanze 1.3, projekt Greenland, tedy Grónsko, od Xorixe, stále fungující, a Ferry Connection, abyste to měli propojit, najdete to s modifikací u sebe. Mám tady i ono Bulharsko, což je takový rebuilding. Západní Estonsko, Litva, Rebuilding a Ukrajina, expanze od Daedry. Velice pěkný addon. Santiago de Compostela,
je malý addon tohoto města. Samozřejmě ještě tady je nordský severní Irsko, takhle. Však na Norsko ještě dojde, to je severní Irsko. Města Lern, Belfastu. Ital Revamp 06, fungující krásně. Na verzi 1.46, pěkné okolí to dělá v Itálii. Mám tady i Finnmark nový pro verzi 1.46. Výborná modifikace. Mám tu i Paříž Rebuilding, teda Paris Rebuilding, verzi 3.2 od Grimese, tvůrce zimních módů. No a dál mám tady nějaké ty reálné čerpací stanice, nějakou tu fyziku od Frankie 46. Zvuky, tady reálné zvuky motorek od Cipa, reálné zvuky dopravy, pohotovosti, tedy sanitek, hasičů, policie atd. Real Traffic Density, taktéž modifikaci Vocipa. Tyto jsou vždycky báze a dev, báze a dev, báze a addon, tak. Realistický déšť, vodu a hrom, zvuk od kase, verzi 6.3. Realistický brutal graphic and weather, verze 8.3, od kase, počasí, grafika, úžasná modifikace. Tady máme výborná modifikace. Tady. Tam to byly ty zvuky. Tady máme opravdu strašně moc, to vylepšuje. Bez ní nejezdím. Mám tady modifikaci od Unio 944. Modifikaci na trávu, která ale pozor, žere výkon. A ještě od Unio takový adonek na stromy. Vylepšuje to. Stromy jsou mnohem jemnější. No a když to vemu od spoda, mám tady samozřejmě bariéry, odstranění křížků, router advisor, což je navigace, mám tu i modifikaci na volant, mám tu nějaké ty náklady od Jazzyketa verzi 3.4, báze, English, což jsou železniční náklady, military, cargo, pack od Jazzyketa verzi 6.02, pak nějaké ty auta, to si tam můžete dát, co chcete, od Traffic Maniaka verzi klasických car 982, zase báze dev, sportáky od Traffic Maniaka verzi 11.2, báze dev, definice vždy nahoře, toho se držte. A opět motorky od Jazzyketa 501, báze dev, mám tady nějaké Ford Transity, trailery, emergency traffic pack, o Traffic Maniaka, Taxi Traffic Maniak, o Traffic Maniaka, Henkyho, kamiony, různé skiny autobusů, jejich spousta, autobusy od Jazzyketa a i Traffic Pack od Jazzyketa verzi 18.18.1. Dáme potvrdit změny, vy si tam můžete samozřejmě dát ty módy, jaké máte rádi. Je to prostě, hraje úžasná s těma modama, mnohem vylepšená a krásně pak ta doprava je bohatší, nádherně vám to jezdí a ještě tomu Irsku bych dodal, mám na sobě irskou čepičku země svatýho Patrika. Tak se nám to načítá, vše je v reálném času, takže chviličku to potrvá, než se to načte. Těch modifikací je tam celkem 88 souborů, takže chviličku to trvá. Já rozhodně doporučuji začít, pokud se začátečník, tak začít nějakým tím menším kombem, postupně přidávat, trošku se učit. Mám takové zkušenosti, že ty velký komba pak lidi moc nejedou. Samozřejmě na ně také dojde řada, i když tam je situace o trochu složitější. Dál zkoušet různé úpravy,
jak upravy dopravy, tak i grafiky, to, co vám vaše PC povolí, co vám utáhne v pohodě. No, se nám to načítá, těch addonů je opravdu celá spousta, je tomu věnovaná celá stránka, já vám dám odkaz dole pod video, je to stránka na promoďáckých stránkách, tam najdete všechny různé addony, mapičky, novinky, prostě, je to moc prostě, co se dá do toho Eurotracku už dát. Každou verzí nám vychází i každou verzi hry nové verze modu, takže situace se vždycky opakuje po čase, ale je to spoustu materiálu, co se tam dá všechno připojit, čím se dá hra vylepšit. Rozhodně doporučuji, sám ani vanilu verzi hry už nejezdím. Tak je to všechno v reálu, žádné střihy, takže ještě chviličku, vydržte. Samozřejmě můžete video maličko přetočit dopředu. Já a vy, když to budete instalovat, tak si to musíme takhle vytrpět. Samozřejmě každý má jiný počítač, takže doba je různá. Dle síle vašeho hardwaru, počítači, to, s tím se musí počítat. Ale rozhodně jsem rád, že se objevilo spousta nových verzí, těch starších oblíbených addonů a několik novinek. Rozhodně to doporučuji. Hra je s tím opravdu více zábavná a je to radost jet prostě s těmi módy. Tak už to bude. Jinak je taky fajn, když vám ty addony pěkně sedí do ty mapy, mapu vám nějak neposouvají. Je to docela nezhledný, sice celkově nahoru to nemá takový význam, ale nevypadá to moc hezky a tady ty addony krásně sedí a vše funguje tak, jak má. Byť se samozřejmě může nějaká chybička objevit, zkrátka k modům patří už. Vždy namodovaná hra je tak trošku riziko. Tak už se nám to načetlo. Si můžeme, ještě se podíváme na tu mapu světa tedy ještě jednou, že jo. Ital revamp, krásně to všechno sedí, mapa pěkně sedí, Irsko krásně sedí, Fajerské ostrovy, Island z promódu, Finnmark, vše velice pěkně, ty Švédské ostrovy a další módy. Tak a jdeme si vzít rychle nějakou zakázku. Kde jinde začít, než třeba tady v Andoře, že jo? Jsme tady třeba do ty Sory, do Španělska zakázku, tak. Andora se nám vrátila. Plné kráse, pro módy v plné síle. Rozumě, to je velice zajímavé místo tohle ministátu.
můžeme vyjet. Co tu vezeme? Nějaký ten štěrk. Vidíte ty hory, to je opravdu úžasný, to je skutečně, tohle se jim opravdu povedlo, to, když se podíváme, jo, tak to je, to okolí je opravdu hornatý, krásně, jak se na Andoru sluší a patří. Tak můžeme vjet. Mi to táhne. Ukazuje navigace tady na tu cestu, ale dobře. Eurotrack simulátor je opravdu s modifikacemi mnohem, mnohem lepší než původní hra. Tady ta Andora, to je opravdu lahůdka, to je. Krásné údolí, opravdu, tohle se jim strašně povedlo pro moďákům, to je úžasná práce tady. To, kdo to dělal, tak to je opravdu, to je majstrštyk. No a ode mě to bude asi všechno. No, nebudu to protahovat, zahrajte si Eurotrack Simulator třeba s tímto minikombo a Don Mapel. No, je to prostě paráda jet. Já vám všem děkuju za shlédnutí. Pokud dáte, děkuji za lajky, děkuji za odběry a neváhejte se zeptat a všechny nejzajímavější módy budete mít ke stažení dole pod videem a mějte se zase krásně, naschle, čau zase příště.